Zdeněk Hamřík. Petr Rýmský. Jeho zvukař. Tak já chci pozdravit všechny mohelnické diváky. Tady je Zdeněk Hamřík. Jsem moc rád, že se podařilo uspořádat tady v Mohelnici další koncert. A my jsme s Petrem Rýmským, písničkářem pražským, vlastně zahájili klubovou sezonu tady v Mohelnici. Takže jsme moc rádi, že se koncert vydařil. Denně vyhledávám pasáže, co na spaměť už znám. Prej už děda mýho táty učil kdysi číst, léta jdou. My jsme hráli zase převážně vlastní tvorbu, nakonec jsme si zaspívali takové ty obecně známé písně, ale jinak jsme hráli vlastní písničky, protože jak Petr, tak já vlastně píšeme svoje vlastní věci. A je to taková kombinace bluesu, šanzonu, folku, ale v zásadě vlastní tvorba. Zpívej a zůstaň u mne, zpívej. Ač je to nerozumné, víme. Já jsem pán a ty paní, milování nerozumné. Teď mě pojď doprovodit k zápraží, nádraží už na mě čeká. Jak boty pro ty, co se odváží, vlaky odváží mě někam. Nebyl to jediný koncert, my vlastně tady začínáme v Mohelnici, jedeme ještě do Slatinic, jedeme do Svitav a potom budeme pokračovat pravděpodobně v Olomouci, Brně, Praze, někdy v lednu, v únoru následujícího roku. My jsme se s Petrem Rýmským dali dohromady na Portě. Začali jsme spolu hrát, začali jsme spolu organizovat kytarové školy a potom nějak v rámci té spolupráce jsme se rozešli, každý šel svou cestou a teď jsme vlastně znovu společně hráli po 10 letech. Když jsme to počítali, tak skutečně v roce 2013 bylo poslední společné turné a musím říct, že je to moc zajímavá spolupráce. Petr je výborný muzikant, je to skvělý kytarista, písničkář, vydával časopis Hitbox, koncertoval s řadou jako předních umělců, včetně Věry Martinové, což nás trošku pojí dohromady, protože já jsem s Věrou Martinovou hrával vlastně taky v rámci jednoho turné, takže jsme se rozhodli zase pro diváky uspořádat tady tuhletu sérii koncertů a doufáme, že bude úspěšná, že se budeme líbit. Bez počtu emocí vyspívat zápis notový a budoucnost nechat nezbýt. Zavolej jen moje jméno, víš, že jedno je vlastně zrovna sem. Já mám převážně vlastní tvorbu a musím říct, že rád hraju písničky třeba Babiho Daňka, Miloše Dvořáčka, protože to jsou lidi, se kterýma já jsem začínal vlastně tady v Mohelnici na Dostavníku vůbec hrát. Jezdil jsem dlouho k Milošovi Dvořáčkovi na kytaru, hráli jsme i pár koncertů společně s Babi Daňkem, takže teď jsou to písničky, na které si hrozně rád vzpomenu a velmi rád si je zahraju i v rámci svých koncertů.
Kdo nestihl náš koncert dneska, tak jsou určitě další. Případně jak já, tak Petr jsme na Instagramu Zdeněk Hamrik Music, Petr Hrýmský, takže tam jsme aktivní a kdo bude chtít přijít na koncert, tak určitě tam najdete další termíny nebo nás začnete sledovat a my vám budeme průběžně ten obsah plnit a budeme rádi, když se uvidíme osobně někde. Že prý je zákon o zachování hmoty, nebo když ve vodu rozpouští se led, já už jsem roztál a teď čekám, co ty. Jestli chceš sublimovat, tak ráděj hned. Že prý je zákon o zachování energie, pambu či velký třesk, anebo jiné zkazky, nikdo nic nepochopí, dokud si sám neprožije svůj vlastní zákon o zachování lásky. Zachovejte si lásku v srdcích a nenechte se zblbnout těmi rozjebávači kolem nás. Komorášová, Benedita Skutečnou a Honza Procházka. Zdeněk Hamřík. Petr Hrýmský. Děkujeme vám. Děkujeme.